Chci s tebou vztah na celý život. O, jak romantické. Spojím, Tino. Čau. Mezi náma nic není a nikdy nic nebude. Už spíš? Prej si se mnou chtěl... No! Budu zrát. Jako třešnička na dortu je můj taneční Já tě miluju a chci tě zpátky. Ježišmarja. Tak já vám svatbu neosvědčím. Snídani? Tak hezký den všem.